Čau lidi, vítám vás tady u dalšího videa, už jsem to zapol, teď máme hodně práce, takže se hned pustíme do toho. A dneska si postavíme automatickou farmu na lektvary a pustíme se do toho, až to načte. No, už to načítá. Na lektvary, takže... no, nic k tomu radši nebudu říkat a načti. Dobré, střihl jsem to, načetlo se to a teď se to seká a venku hřmí. Takže předkopal jsem si tady místnost a udělal si tady takové kopečky, jo. Vidíte, je to, jsem tady na cestě za Africa Fishing Farm, nevím jestli víte, a tam kde opravuju věci, enchantákem. A je to normální Minecraft a pustíme se do toho, takže už jsem si tu udělal kopečky. A teď tady naskládáme do prčic. Repeater, jo. Obávám se, že mi to nevystačí. Ježíš, proč to dávám na tiky? To nevadí, že to bude mít tik. Jenom to zpomalí. A já tady dám tohle a uvidíme. Tak, už to mám všechno. Samozřejmě mi nevyšly repítry, jak by se dalo čekat. A teď se tady naukládají redstone torče. A já je naukládám a vrhneme se na další část. Tak, mám to a samozřejmě mi ani redstone torče nevyšly, takže jsem se dodělávat a takové pole toho. To se všechno opakuje. Já vám ukážu, jak se pokračuje nějaký kámen. Já si skočím pro kámen. Tak dobré, jsem tady na redstone torčem a tady si uděláme takovou lajnu. Tak už padnu. Ježiš. Tak a to udělám nad každou lajnou, jo? A uvidíme se. Tak, už jsem je tady všechny dal. A teď na ně položíme redstone. Na všechny. A já na všechny položím redstone. A až to budu mít, tak se uvidíme. Tak, už jsem tam to dodělal a teď dělám takovou lajnu. Takovou orientační, jak by se dalo říct, aby jsem tady věděl, co kam bude patřit, protože to nevím úplně z paměti napřesně. A že by mi nevyšly hopry, ale jo. A ještě by to mohlo dojít, ale snad ne. Tak. Dobré, a tady to bude jak, by mě zajímalo. Tak, vyskáčeme si nahoru. A tady to přejdem. A tady bude dropper do toho směřovat, který bude až ze spoda, takže super. Tady bude. Takže tady, já tady udělám sloupy a uvidíme se. Tak, teď to mám a tady musíme dát tyhle ty dispensery. Ale jak jsem zjistil, to nebude... Boh ví, jaká sranda. Protože mi to bude padat a ani to tam nedám, takže... Takže asi... Takže já to tam nějak dám, takhle, a uvidíme se. Tak mám to tady dané, opravené, a teď to dáme. Tak. A natáhneme tak. Pošleme to tak a
Rámet tady redstone. Jednu věc bych mohl udělat s váma, že asi to nestihne dneska. Příště to doděláme. Příště uděláme jenom vešek. Taková dodělávka rychlá. A co víte, já si do příště trošku ještě zvýším strop. Doufám, že mi to vystačí, protože se nějak blíží moc. Já se k němu blížím tak. A jinak na tom konci, tam těch repeaterů, by mohl být normálně jenom redstone, ale já jsem dal repeatery, přece nebudu šetřit. I když redstone se nějak ztrácí rychle, jsem vám to chtěl ukázat, ale říkal jsem si, že ne. Jasně, torčku tam dej. Tak a nějaký ten redstone nemám. Tak zase udělám. Já to mám v blocích, to je lepší na úsporu. Takhle. A uvidíte, jaký jsem parkourista. A tady je naštěstí hopry. Jsou tu tak. Nevím, proč říkám více věcem, tak tady je hopry. Tak, položíme. Tak. Tak. A máme to. A jako další část bude si tady udělat nějaký příchod. Takže jak si to tady udělám? Tady budu chodit přes tohle, já se omlouvám. Mně něco došlo, nevím, jestli jste to slyšeli. A takhle, takhle, tak, tak. Tak. A tady si to nějak ohraničíme. A další věci uděláme příště. Vím, že tohle byl takový krátký díl, ale natáčím to pozdě, vám to vyjde. Buď pozdě nebo brzo, asi pozdě to vydám ještě dneska. Já bych na to ráno zapomněl. Omlouvám se, že dlouho nebylo video, nějak jsem neměl čas. Na tohle už jsem se chystal déle, ale pořád nebyl čas. Tak a tady si udělám nějakou přístupovou cestu. Zadní nějakou. Takovou tu provozní jenom. Snad vám to, no, vám to nemusí vadit. Ale tady si uděláme, pak tu dám dveře. Já nemám, ne, mám místo. Mně se zdálo, že nemám místo. Tak. Dáme nahoru. Já se omlouvám. Tak. A tady si pak dáme to. Ale to už bych udělal příště, protože s váma už se dneska pomalu rozloučím. Vím, že to byl krátký díl, ale pro mě to dalo zabrat. A kdyby se to nějak vyplo, tak se nedivte, možná se něco stane, proto to chci už teď ukončit. Takže jo, tak. Propůjčíme si pár. Tak dejte nám. Zase se omlouvám. Ale já už budu asi pro dnešek pomalu končit. Dám tam to a příště uděláme světla, redstone lampy, co máme, co nám došlo.
a uděláme v rozdělení. To bude easy. Jenom hned tady na tu spodní už dáme nedrvart, to vím, a narvu to nedrvartem. A tady položím i ten framey. A fakt, kdyby se to vyplo, tak se nedivte. Může se to vypnout. Takže jinak se pak nedivíte. Tak, tak, tak. A ještě vím, že předposlední je, a jedno nám to nevíde, je redstone, takže ten tady, dám ho tam pust, tak. No tak dáme tak. A další nevím, poslední gun je gunpowder, ale ten nemám. A už se to blíží k 11 minutám, už máte 11 minut, takže. Takže dobré. Tak tady si to zveře. Tady bude takhle hopper. Hopper dopper. A tady potom bude takhle nějaký jenom takhle, jo? A tady se potom bude nabírat voda a tady potom všechno už doděláme. Tady bude truhla. Ne, proč je zase zničil? Redstone torch. Tady bude takhle truhlu. Do ní dáme lahvičky, tady bude voda. Půl blok tady dáme, nebo schody. Nejspíš schody, tak. No, tak. Základně. A tady to bude jak? Jo, tady to budem dávat z opačné strany. Tady bude potom, jo, takhle hopper s čestou, tady to, do toho budeme dávat světlit, osvětlit. To z těch blazů, tak, blaze rody. A tady budeme dávat lahvičky, jako nabírat. A pro dnešek už se s váma rozloučím. Doufám, že se vám takové konečně redstoneové video líbilo. Příště taky ještě bude redstone, to se nebojte, pořádně to tu doděláme. Nějaký mini design tam vzadu, dveře tu dáme. No, ty dám teď rovnou. Dveře. Nechce se mi do skladiště, tak to udělám teď. Tak, vidíte dveře, takové provizorní. A dobrá, já se s vámi pro dnešek loučím. Doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, dejte like, konečně nějaký redstonek. A čus!